Vážení cestující, stanice Teplice v Čechách. Společnosti České dráhy ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží pravidelný příjezd 18 hodin 3 minuty. Přijede k nástupišti číslo 2 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov pravidelný odjezd 18 hodin 4 minuty.
Stanice Teplice v Čechách. Osobní vlak číslo 6837 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Most pravidelný příjezd 18:34 přijel k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Proboštov, Bohosudov, Ústí nad Labem západ, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Ústí nad Labem sever, Neštěmice, Mojžíř, Neštědice, Povrly, Povrly, Roztoky, Dobkovice, Choratice, Vilsnice a Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18:34. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6837 linky U1 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18:34. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.